Madonna, Tom, Jossi. Zaczesz. Slyšná pana Juliana, dcera pana Richtáře, potkala jednoho rána pána v novokočáře. Když pán spatřil Juliánu, chtěl svůj kočár zastavit. Spatřil Juliánu, dá svůj kočár zastavit. A pak pravil. Já v tu ránu chci se s tebou pobavit. Na ta slova Juliána, místo aby utekla, do kočáru vedle pána sedla, ani necetla. Kočár dal se do pohybu a tu děvče poznalo, převelkou, že asi chybu momentálně spáchalo. Naříkala dívka mnoho, štkala, že se zabije. Pak si ale všimla toho. Severín, že švarný je. Řekla jemu. Mocný pane, když to teda musí být, ať se stane, co se stane, já chci s nima všade jít. Tancovali v tom lupickém brlohu. A jak dál se radovali, o tom zpívat nemohu. Pak se jeden z loupežníků k Juliáně přichomit. Fedr mestr vytáhl mžiku a do srdce jí hovry. Juliána do kaluže krve své se svalila. Severín pak pravil. Nuže, tohle věc je nemilá. Právě totiž moje srdce láskou čistou začalo plát. Pročež já do hrudi prudce pletací si vrazím drát? Severin. A nad krajem toho rána pověří
se vznáší stín. Kdo ho viděl, ten prý říká, že ta černá příšera je buď duše loupežníka,